Dobrý den, jsou tady zprávy z regionu. 7 let platí ve městě Veselí nad Moravou vyhláška o zákazu požívání alkoholických nápojů na veřejném prostranství. Policisté se loni zaměřili na kontrolu jejího dodržování. Muž s lahví v ruce, který si přihýbá přímo před školou v době vyučování. Ve Veselí nad Moravou musí takováto scéna přitáhnout pozornost městských policistů. Opilec přistižený při činu pak přijde nejen o svou lahev, ale taky o značnou část hotovosti, protože strážníci mu můžou na místě udělit pokutu a pokud s ní nesouhlasí, zdokumentují případ pro správní řízení. Záběry, které teď vidíte, jsou sice simulované, podobné situace se ale ve městě v minulém roce odehrávaly častěji. V loňském roce jsme se zejména v první polovině roku věnovali intenzivně těmto kontrolám a výsledek byl ten, že jsme významně eliminovali tento nežádoucí jev, proto v letošním roce budou kontroly probíhat pouze na Mátkově. Vyhláška o zákazu požívání alkoholických nápojů a psychotropních látek na veřejných prostranstvích platí ve Veselí nad Moravou od roku 2010. Město tak následovalo příkladu dalších obcí. Například v Hodoníně ji přijali o 2 roky dříve, za to Kyjov reguluje tento nešvar až od loňska. Na základě nálezu ústavního soudu nesmí být zákaz celoplošný. Je nutné přesně vyčlenit místa, kde je popíjení postižitelné. Má platnost zejména v okolí škol, jedná se samozřejmě o školy, které jsou na území našeho města. Zde platí vzdálenost 100 metrů od těchto škol, dále jsou to budovy církví, autobusové zastávky, autobusové nádraží, vlakové zastávky. Všechna tyto místa jsou kontrolována jak strážníky, tak kamerovým systémem a z tohoto kamerového systému a z těchto kontrol vychází podklady pro případné správní řešení anebo blokové řešení přímo na místě. Zákaz popíjení alkoholu samozřejmě neplatí na akcích, které jsou řádně nahlášené nebo je pořádá město. K typickým patří blížící se fašank. Ten se uskuteční 25. února a do jeho veselého průvodu se můžete zapojit beze strachu z toho, že by vás policisté pokutovali. Úplně novou soutěž odstartovali minulý týden na střední průmyslové škole v Otrokovicích. Svoji manuální zručnost si tady mohli vyzkoušet žáci základních a středních škol z celého Zlínského kraje. Nejen manuální zručnost, ale i technické myšlení a trpělivost si mohli vyzkoušet žáci základních a středních škol v krajském kole nové soutěže Talenty pro firmy. Tu celou vymyslela Česká hospodářská komora. Celkem 5 8členných týmů tady mělo za úkol sestavit připravené stavebnice a podle návodu funkční model skutečného tiskařského lisu. Ty týmy mají názvy podle firem, které se do soutěže zapojily, takže tady máme tým Continental, tým Viva, tým Austin a další. No a vlastně vznikly na základě spolupráce, kterou tyhle ty firmy mají se středními školami a střední školy zase se základními školami. 3 hodiny se pak v experimentáriu Otrokovické průmyslovky šroubovalo, montovalo a hlavně přemýšlelo. Soutěž měla i jednu podmínku. Sestavit lis podle zadaného úkolu mohli z každého vícegeneračního soutěžního týmu jen žáci a studenti. Dospělí členové mohli pomoci jen radou. Vše hodnotila odborná porota. Tu soutěž hodnotí 4členná porota, která má i takového odborného garanta, který zabezpečí to, že to hodnocení je na všech krajských úrovních stejné nebo ve všech krajských kolech v republice je stejné. Nejlépe si s technickým provedením, ale i funkčností a precizností modelu tiskařského lisu poradil tým gymnázia Ladislava Jaroše z Holešova. Ten bude také Zlínský kraj reprezentovat v národním finále soutěže v dubnu v Praze. Kulturní dům v Míkovicích se příští víkend stane dějištěm tradiční výstavy vín. Aby si mohli návštěvníci vybrat přesně to, co jim chutná, konala se v neděli dopoledne degustace. Klub Přátel vína Míkovice pozval na nedělní dopoledne degustátory z širokého okolí. Jejich úkolem bylo ochutnat více než 500 vzorků, které se organizátorům podařilo na letošní výstavu nashromáždit. Dominovala vína z poslední sklizně. Asi třetina vzorků je ale přehlídkou i starších ročníků. Loňský ročník poznamenali hodně ty jarní mrazy, takže to množství bylo velmi, velmi malé, ten výnos. Ale zase tím ta kvalita podle mne jako narůstla, tím menším množstvím zase ta kvalita narostla, takže celkem
podle mě solidní, pěkný ročník. Já si myslím, že když přijdou lidi za týden, že si určitě tady vyberou. V Mikovicích se každoročně schází velmi početné zastoupení degustátorů. V tomto směru ale čekalo letos na organizátory nemilé překvapení. Na místo 4 až 5 členů ve 14 komisích se dostavili do každé komise sotva 3 degustátoři. Mohli za to především jarní prázdniny. I tak se ale podařilo vína poctivě zhodnotit. Hodnotit budeme pro nás takovým už zaběhnutým 20-bodovým systémem. Posoudit kvalitu zdejších vzorků mohou návštěvníci už v sobotu 18. února od 12 hodin. Tradičně nebude chybět hudební doprovod v podání zdejší cymbálovky Mladí burčáci. Tradicí jsou také přichystané zabijačkové speciality. Organizátoři tak počítají s tím, že i letos bude v sále Míkovického kulturního domu nabito. Na úspěch veselských panenek navázaly taky tamní starší dorostenky. Ty o víkendu porazily ostravskou Porubu. Na výhře týmu do 19 let se přitom nejvýrazněji podepsala teprve 15-letá křídelnice Barbora Grabcová. První liga starších dorostenek v házené se znovu rozjíždí po 2měsíční zimní přestávce. Ani dlouhá pauza ale neubrala nic formy 15-leté křídelnice Barbory Grabcové. Na podzim skórovala 70krát v pouhých 8 zápasech. Proti Porubě přidala dalších 18 branek. Zápasy nám jakž takž podařil, vycházely nám nějaké šance, které jsme chtěli, i signály, a dařilo se nám celkem. Mohlo to být i lepší. Domácí házenkářky před týdnem ovládly kvalitně obsazený přípravný turnaj v Otrokovicích a slušnou formu si přinesly i do prvního letošního mistrovského utkání. Mladé veselanky si proti Porubě hned na úvod vypracovali 5brankový náskok, který si udrželi až do konce první půle. Obraz hry zůstal stejný i po změně stran. Ani jednomu z týmů se nechtělo moc bránit a diváci tak viděli spoustu laciných branek. Za rozhodnutého stavu navíc domácí hráčky zvolnili a umožnili soupeřkám z Ostravy přiblížit se na konečných 36-33. Polovinu domácích zásahů zařídila 15-letá Grabcová. Útočná část se mi líbila, bohužel obrana obou straně byla velmi špatná, bylo to průchodák celkem, ale z útočnou činností jsem spokojený, holky celkem hrály to, co chceme, my jsme hráli, rychlé útoky bylo i hodně, bohužel ještě spoustu neplněných šancí. Veselí se díky výhře posunulo před Olomouc na 3. místo, druhý je Hodonín, který čelo tabulky přepustil dorostenkám Zlína. Černý týden prožili ve druhé lize hodonínští hokejisté, kteří si 2 porážkami zkomplikovali boj o 4. místo tabulky. Drtiči nejprve schytali výprask 9-2 ve Valašském Meziříčí, v sobotu pak doma nestačili na Šumperk. Zápas Hodonína s Šumperkem ovlivnili nedovolené zákroky i sporné výroky rozhodčího. Ten první přišel hned v 6. minutě. Sudí Vrba vyloučil současně hned 2 domácí hráče a hosté nabídnutou výhodu bez problémů využili. Při dvojnásobné přesilovce se prosadil dorážející Sedláček. Nechci tady proti rozhodčímu něco, ale myslím si, že tam nebylo pár šťastných úsudků z jeho strany, ale říkám, musíme se vyvarovat před playoff, pak by nás to mrzelo, takové desítky a takové tresty. Další branky přišly ve druhé třetině a znovu puk za svými zády lovil hodonínský brankář Haloda. Na 2-0 pro hosty zvyšoval Fischer. Třetí úder pak zasadil Sedlák, který 9 vteřin před druhou sirénou využil další z řady přesilovek. Drtiči se střelecky prosadili až v závěrečné periodě a taky z početní výhody. Matula se z prostoru mezi kruhy trefil přesně k tyči. Snaha domácích o závěrečný nápor se ale rozplynula v záplavě dalších vyloučení. Šumperk hrál disciplinovaně, navíc nekompromisně trestal fauly drtičů. Na 4-1 zvýšil hostující kapitán Matějka. Triumf draků završil Drtil. Domácí zápas měli zvládnout lepší. Bohužel s jedným gólem se nevyhrává a závěr zápasu jsme nějakým způsobem nezvládli, ale musíme se z toho poučit, že v play-off nás nebude se čekat nic jiného. Po domácí porážce 5-1 s šumperskými draky přišli hodonínští hokejisté o náskok a v závěrečných 3 kolech základní části se s pátou Opavou Poperou o 4. místo. Právě to zaručuje výhodu domácího prostředí pro čtvrtfinále play-off. Oba týmy teď mají v druholigové tabulce zhodně 58 bodů. To byla sportovní tečka úterního magazínu. Děkuji vám za pozornost a těším se na vás příště.